Já vás vítám u pořadu Na pokec, kde máme dnes zajímavého hosta Jiřího Hemerleho. Dobrý večer. Dobrý večer, Ester. A pane Hemerle je majitelem e-shopu s květinami Florea.cz a přišel si s námi popovídat o holandské burze, o tom, jak se tam obchoduje s květinami a o tom, jak celkově ta holandská burza funguje. A to je vlastně i moje první otázka. Jak funguje holandská burza? Funguje skvěle. Funguje od roku 1928. Přežila veškeré krize a to díky tomu, že na ní vlastně je aplikován model volného trhu. A to znamená, holandská burza slouží k tomu, že tam pěstitelé prodávají své výpěstky obchodníkům. A na té burze se obchodují květiny z celého světa a je to formou holandské dražby. To znamená, je to prodáno za nejvyšší nabídku, akorát ta nejvyšší nabídka není poslední jako u klasické dražby, ale je to u první nabídky. To znamená, cena je nadhodnocena, klesá a při prvním stisknutí tlačítka nákupčího v podstatě je prodáno. Takže ten nákupčí vyčkává, až se ta cena sníží. Tak, v podstatě to umožní, že během minuty je tam prodáno zhruba 50 tisíc květin. 50 tisíc květin za minutu. Tak, za minutu. Ten objem je tam zhruba 20 milionů květin za jeden den zobchodovaný na holandské burze. Co je zajímavé, nedošly tam zatím ještě kvóty, nedošly tam omezení, regulace, proto to přežilo i ty krize, které jsou. A v podstatě funguje to proto, že ta burza neustále hledá v každé vteřině rovnováhu mezi nabídkou a poptávkou. To znamená, když to řeknu jednoduše, tak pěstitel tam pošle své výrobky, my jako nákupčí vidíme, kolik je dostupno množství ten den a podle toho vyčkáváme a nakupujeme buď draho nebo levno, což je přesně to, co na tom volném trhu funguje na to, že to určuje jak cenu, tak sortiment, tak množství. A vím, že většinou lidí, když se řekne volný trh, tak mají hrůzu z toho, že to bude špatně, ale finálně je to takový, že jsou nízké ceny, vysoká kvalita služeb i květin, takže volný trh není nic, čeho by se měli lidi bát. Tak, jaký je na té holandské burze poměr květinářů vlastně z Evropy a ze zbytku světa? Je to podle komodity, například u růží až 70% prodaných květin tvoří růže, které byly vypěstovány v Jižní Africe. V Jižní Americe je to daný klimatickými podmínkami, které jsou tam lepší. A obecně to je zhruba půl na půl ze světa a půl z Evropy, většinou Holandsku teda. Znáte nějakého pěstitele z mimo Evropy, z nějaké jiné země, nebo z Afriky, nebo odkud vlastně povětšinou podchází ty květiny? Vy říkáte, že růže z jižní Afriky, tak ten zbytek květin třeba je z jakých zemích? Většinou jsou to země, které mají geograficky polohu vhodnou pro pěstování květin. Je to Střední Amerika, Jižní Amerika, je to Ekvádor, je to Kolumbie, Mexiko a z Afriky je to vlastně celá střední Afrika, Jižní Afrika. Máme jednoho pěstitele v Ghaně, bezvadný človíček, pěstuje tam tropické květiny. Bylo zajímavé, když jsme se spolu potkali a líčil mi svý starosti, tak ona se dneska prezentuje Evropská unie jako prostor svobodného podnikání a trhu. A vy si myslíte, že to tak není? Není to tak. Na věci, které se dováží do Evropské unie, je stanoveno vysoké clo. A ve svém důsledku, třeba když jsem mluvil s tímhle člověkem, to způsobuje to, že na těch květinách je přes 40% cla. On tam dává v té Africe práci místním lidem, to znamená, ty lidi jsou v tom klasickém režimu, kdy za práci dostává peníze, což se dneska u nás jakoby bourá i díky dotacím a podobně, ale je v tom režimu, kde ty lidi si zvyknou za práci dostat peníze, nikdo jim tam nedává nic zadarmo, není to klasická humanitární pomoc, kdy jim tam někdo schodí pytel rýže. A on říká, že kdyby ty dovozní cla nebyly, tak by produkoval samozřejmě násobně víc těch svých výrobků a zaměstnal by daleko víc lidí. A takhle my teda pokrytecky jim tam dáme 40% cla, pak někde pořádáme koncerty a posíláme jim tam humanitární pomoc. Nemuseli bychom to dělat. Stačí zrušit ty cla a ty lidi by tam fungovali, ty lidi by tam měli práci. Myslíte si, že třeba i ty květiny by byly levnější? Nebo? Rozhodně, i na našem trhu by byly levnější, takže by zvednul se. Takže by Afričani dostali práci, my bychom ušetřili za humanitární pomoc a ještě bychom měli levnější květiny podle vás. A spravili bychom
to jejich myšlení. Já bych se ještě zeptala, co si myslíte, že těm pěstitelům nejvíc škodí a vlastně celkově tomu jako třeba obchodování na té holandské burze. Vy jste to tak jako vychvaloval, že to vypadá jako úplně ideální svět, tak bych se zeptala, jestli je něco, co si myslíte, že jsou nějaké překážky pro tu burzu a pro tu pěstitele. Myslím, že to mají stejné jako každý, kdo podniká. Jsou to státní zásahy, jsou to regulace, omezení, kvóty, předpisy, všechny tady ty věci. Těm lidem lámou vás, komplikují práci. Máme tam pěstitele Gerber, je to náš kamarád dlouholetý, bereme od nich už téměř 20 let. A ten mi vysvětloval, jak ten biznis samozřejmě, ta burza tlačí, aby ty pěstitele byly efektivní, aby měli vysokou kvalitu. Takže jejich pradědové, dědové platili daně, vymýšleli nové a nové technologie, než to dotáhli do dokonalosti. Samozřejmě všechny tady ty náklady nesli sebou a museli je zaplatit v ceně těch květin. A dneska Evropská unie subvencuje třeba výstavbu skleníků v Polsku obrovských. A ten Holanďan mi říkal, tak to je super, tak Evropská unie zafinancovala skleníky v Polsku, takže Poláci nám sebrali půlku klientů, protože nemusí do ceny těch květin zapracovat investice na ty technologie a na ty skleníky. Takže na jedné straně se tamhle chlubí, jak tam vznikl XY počet pracovních míst. Takže ten holandský květinář vlastně přispívá na skleník polskému květináři. On si platí svoji konkurenci. On ze svých daní a z daní svých dědů, pradědů a otců, který ten biznis vybudovali, si zaplatil tu konkurenci v tom Polsku, která mu dneska likviduje jeho biznis a on ty lidi v tom Holandsku propouští. Takže výsledek je 0 od 0. Tam možná vzniklo 6 pracovních míst a tady 6 pracovních míst zaniklo. Ale to, co ty dotace dělají, podle mě, je to, že narušují to myšlení těch lidí, tu morálku. Já když jsem začal jezdit do Holandska, to je taková perlička, tak se tam lidi bavili u večeře, kolik zaplatili daně, kdo zaplatil větší daně, což to je takový zvláštní. Je přišlo takový podivný. A oni tam opravdu mají cit k té své zemi, protože tam každý metr je drahej, vysoušej, staví hráze proti moři. A myslím si, že oni, přestože mají vysoké daně, tak oni chápali, že za ty daně od toho státu něco dostávají. A ve chvíli, kdy přišla Evropská unie, roztočil se kolotoč přerozdělování a dotací. Tak tam vlastně jako si o ty dotace snad může požádat každý, ne? Může si požádat o dotace každý, ale oni, když viděli, že jejich peníze plynou někam jinam a jsou použity podle nich teda účelově špatně, tak se přestali chlubit tím, jaký platí daně. A podle mě i klesá jich chuť platit daně. To je podle mě největší problém, že ten problém není možná v tom, jak ty daně jsou vysoký, samozřejmě, že ano, ale ten problém nechuť platit daně u těch lidí je to, když vidí, kam směřují, jak s nima ten stát plýtvá. Takže nevím, jestli v další generaci nebo ještě v další generaci se někdy vrátí to, že budou občani hrdí na to, že platili daně, anebo jestli to je definitivně. Takže podle vás vlastně ty dotace nějakým květinářům a těm pěstitelům vlastně ubírají třeba i národní hrdost. 100%. Devastují celou naši společnost. Myslím si, že veškeré kauzy, co teď sledujeme, korupční, to startují dotace, to startují prostředky na přerozdělování. Dobře. A já bych se ještě zeptala na jednu věc. Mě to jde hlavou celou dobu, co se díváme tady na to video. A to, já jsem tam viděla ty květiny, jak tam jezdí na těch vozících a tak. Ty květiny takhle cestují fyzicky, že oni jako jedou do toho Holandska, opravdu vidíte fyzicky ty svoje květiny, nebo je to nějaký vzorek, když vy tam jedete jako nákupčí, je to vlastně v podstatě ne, tak, že byste skutečně tady na té fotce ještě vidět původní burza, jak fungovala a každý ten dražitel, každý ten obchodník viděl to, co kupuje přímo, protože i řeknu třeba jedna odrůda růží je pěstována 5-6 producenty a každý dosahuje jiných výsledků. Některý mají velké hlavy, malé hlavy, jiný odstíny barev, takže každý fyzicky vidí, co kupuje. A jinak to potom cestuje většinou letecky, tam to je na sucho, vybaluje se to, dává se to na vodu. Samozřejmě ta priorita je zkrátit ten čas od toho řezu k tomu klientovi. A jak dlouho ta květina třeba cestuje, než se dostane k nějaké slečně na stůl? Je to různý a řeknu, nejrychleji se to dá udělat během 3-4 dnů, ale ta obvyklá cesta, zákazník, burza, nákupčí, velkoobchod,
dovoz, rozvoz květinář a k vám domů 14 dní. 14 dní. 14 dní Po celou ideálně. dobu to ta květina vydrží. Více nebo méně, podle toho, v jakých podmínkách je a jakou má teplotu, jak je s ní zacházeno. A ten výsledek pak vidíte vy ve váze, když si ji koupíte. Některá vám vydrží 14 dní, některá 3 dny. To je pravda. Tak to je pěkné. To mě vždycky zajímalo. A já vám asi poděkuji za vaši návštěvu. Myslím si, že to bylo přínosné a že jsme se rádi dozvěděli, jak to funguje na květinové burze. Děkuji moc a těším se někdy příště. Naschledanou. Děkuji, pěkný večer. Naschledanou.